My jsme stáli u cedule Velký Medem, ale průser byl, že my jsme tam měli napsané Čalovo. Čalovo, to bylo za komunismu. To jsou ty maďarské mapy. To musíš jako na Slovensku po maďarsky, to darmo, to jednoducho tak je. Keby zavolali Turzovej Kataríne, tak povie po maďarsky, po komunisticky aj po novo. Ale oni nezavolajú, pretože oni nepoznajú Turzovu a nevedia, že žije v Dunajskej. A v Dunajskej je Veľký Meder v okrese. No, Ale vieme, a ešte tam jezdíme po kruháči a vždycky... A ešte si tam jazdia, miesto toho, aby mi zavolali a pozvali ma na kávu. No, a v Mederi je lacná káva. A ja by som vám možno aj pernamentku vybavila. No do prdele, jak na tom prerobí. Teď už sme kamarádky. Áno, už taký double, Soňa. Ale na budúce už budú poznať, lebo budú vedieť, že poznať Turzovu. To nie je len tak, ale za kávu mať pernamentku. Počítajte, prosím vás, nemá trojku z matiky ako ja. Počítajte. Ani písmenka nepozná, nie je to matiku, prosím ťa. Počítajte to niekto tej zemi. No Iži tu ešte není, Eva tu není. Ona to má spočítané, tak čítať. Iži o jednej štartovali z Bratislavy, chvála Bohu. Iži dojde zajtra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ty jsi 19. Já jsou tady. Aha. Nejsou tady Nie do si prdele. tam, no vidíš. No. A ty jsi se od toho, no ale peníze tam nemáš, no a je to Ale 19. tady je zas Bohuš a tady není Bohuš. Bohuša jsme Takže platili. tady někdo není zapsaný z těch, co tady jsou. Ukaž, já si vytáhnu trafu. Soňa Dobešová. Zemi, Bohuš není zapísaný a je zaplatený. Ano. Chápeš? Nevíš, kde mám peníze? A co, když nedojdeš? Podľa mňa tak Už jsme mu to zaplatili. bys mě peněženku. Bohuško už to má zaplatené, tak hádám Ale že príde. máš na slovenské, že české nemáš. Áno, Bohuško príde, Zuzka je tady, pán brat. Monča je Dneska tady. je, to jsme šli spolu. Jo, to jsme šli spolu. Ale nie, na tom Lenka zozname. tu není, Na Iveta tu není, sezname. Mačka tu není, Je, Kačka tu je, Hajkova Majka má. tu je, Bohuš. Má placeno, Já jsem taky Jana tu chtěla. není. Růže, jsi tam zapsaná? Aha, Růženka. Je tady. Počkej, tak je dál. Kantorová, Vlčková, Ina tu není, Vlča tu není. Idži, Eva, Světla, Jana, Zdenča, Anička. Jana je tady, Alena je tady, Hanka Němců tu není, Maršiková tu je, Kačka Tady je kdo tu není? Tam na tým seznamu. Nadia, já, Je to těžké. to je šílený. A tady je nás 33, tak ještě. To jsme pili. Tak já budu číst a budeme... Ne, Už jsme to škrkali, ale. já vím, tak ještě jednou. Tak mi to říkej. Zuzana. Co mám říkat? Zuzana Bačová. Ne, Ty říkej, co tam máš. Žána má lepší. Já to Začnu od začátku. Nebo tečky dělej. Říkej od začátku, co tam máš. Hájková, Maruška. Tak a hledáme. Hájková a Pejnková. Jak zřetelně, výborné. Hájkova, no predstav si, tu je. Šílka, Světlana. Áno. Tá je tu tiež. Ano, Ta byla čí? Áno. Krátká. Počkej, Ondrušková. Ano. Tam máš. Dál. Krátká Zdeňka. Tá je tu tiež, no kto by si to... Aha. Kde ji vidím? Áno, tu je. Tady krátka. Není to Zdenka je tu. Já tady mám účet pro Magi, kde je Magi? Jitka, Boškerušová. Tá je tiež tu. To nevím, co je to. I Gebau. Gebauerová. Ano. No. Pak je Monika Hlaváčová. Áno, mamuša. Tady. Vidíš, to já jsem mimo. A to si mi vybere z Mámuša. Mámuša. Nenatáčej hovadiny. Katka Jávorková. Áno. Budeš mít pásku na zítra. Hovadiny na... Prosím tě. Váňa na hrad! Tak, to je ono. Váňa na hrad! Váňa na hrad! Váňa prezident! Váňa prezident! Čo myslíte, Kašparovi je Slovák, alebo čo? Všetci sme Maďari. Len o tom nevieme. Já
Že bychom, jestli záleží na nás, že bychom takhle, jestli bychom takhle mohli tohle, takhle se scházet každých 5 let. Zuzana Kocková. Zuzana Jezina je tady někde? Je tu, Zuzi! Já ti rád viděl. Ale zítra budeme pokračovat. Moravskou a Slovenskou republiku. A to je kto tu je? Boban. Taký tučný. Ježišmár. Náhlas povedzte. Ještě raz na dvěkrát se zopakuju, ale to nemůže být starší. Naše babice tady je.